Dobrý den, vítám vás u dnešního videonávodu, kde se společně podíváme na to, jak do pohody importovat hromadně soubory ISDOC. Samotný postup je úplně stejný, jako jsme ho znali do posud. Přes soubor a datovou komunikaci zvolíme Imports ISDOC. Ale tady na nás čeká už trošku jiný průvodce. Momentálně nevybíráme konkrétní jeden soubor, ale vždycky budeme vybírat už konkrétní celou složku, kde se naše soubory a nebo jenom jeden soubor nachází. Stačí přes tři tečky rozkliknout a vybrat si přímo umístění, kde se naše soubory budou nacházet. Soubory vybíráme až v dalším kroku. Pokud bychom chtěli, můžeme si zatrhnout, že po zpracování můžeme soubory přesunout do nějaké jiné složky. Znamená to, že se přesunou úplně všechny soubory, které v následujícím kroku zatrhneme, bez ohledu na to, jestli se úspěšně importují nebo ne. Dále zde máme nějaká zatržítka a to naskladňovat importované zásoby, vložit aktuální datum zápisu a nebo například importovat i s neověřeným podpisem. To znamená, že pokud vybereme tímto hromadným importem více souborů a některé z nich nebudou elektronicky podepsané, tak nás na to průvodce nebude upozorňovat. Přesuneme se do dalšího kroku a tady si můžeme všimnout, že tady nám průvodce opravdu nabízí všechny formáty dostupné k importu. A to je tedy isdocx, isdoc, ISDoc a nebo soubor PDF, jehož přílohou je právě isdoc. Soubory můžeme hromadně zatrhnout a nebo si vybrat jenom jednotlivé soubory k importu. Případně můžeme i nějaký soubor označit a ikonou po pravé straně nahoře si můžeme zobrazit i náhled dokumentu, Toto je jeden z PDF souborů, který budeme importovat. A vlevo nahoře je i grafická poznámka, že právě obsahuje přílohu izdok. Vybrali jsme tedy tyto tři soubory a pokračujeme dále. Tady se nám zobrazí, že se importovaly tři doklady a konkrétně tedy do agendy přijaté faktury. Klikneme na Dokončit a zobrazí se nám nová agenda. Jedná se o agendu izdoc.log. Zde vidíme výsledek importu všech importovaných dokladů. Pokud by se nějaký z dokladů neimportoval, zde bychom se dozvěděli i podrobnosti. Samozřejmě zde tedy nalezneme stav, o jaký soubor se jednalo, samozřejmě kdy a kdo doklad importoval. Můžeme si rozkliknout i záložku poznámky, kde opravdu vidíte veškeré podrobnosti o importovaném dokladu. Máme zde také možnost kliknout na zdroj, což nám zobrazí složku, ze které jsme data importovali. Pokud bychom přímo chtěli otevřít zdrojový soubor, stačí kliknout pravým tlačítkem myši na konkrétní řádek a můžeme kliknout na otevřít zdrojový soubor. Tím se nám například v tomto případě znovu otevře PDF dokument. Nejjednodušší způsob, jak se přesunout na importovaný doklad, je opět přes pravé tlačítko myši a otevřít doklad. Tím se otevře agenda přijaté faktury a nalezneme zde zakřížkované doklady, které se importovaly. Můžeme si je vyfiltrovat a podívat se, že ve sloupci zdroj dokladu máme import i doc. Doklady se nám tedy úspěšně importovaly. A za zmínku určitě také stojí, že v globálním nastavení si můžete aktuálně v sekci dokumenty. Pokud používáte složku dokumentů firmy, tak zatrhnout poslední zatržítko a to je do dokumentu uložit zdroj pro nový záznam importovaný z ISDOC. To znamená, že například daný PDF soubor se vám přímo v programu Pohoda přiložil k danému záznamu na záložku dokumenty. To je ode mě pro tuto novinku všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí a pokud si nechcete nechat utíct další novinky, klikněte na odběr našeho kanálu.